No, letošní závody proti loňskému ročníku dostali jednu kategorii navíc díky naší mediální podpoře časopisu Spark, která zaštítila takový hobby závod, aby byl přístupnější širším masám. Bohužel teda masy nepřijeli, ale nějací závodníci přijeli a věřím, že si to užili. Měli jsme tady dokonce váženého hosta a závodníka v jedné osobě, a to Pavla Hanuse ze skupiny Citron a Bohemian Metal Rhapsody, a nevím, ve všem ještě všem hraje, a ten si to zkusil na vlastní kůži a uznal, že to prostě bylo peklo, a to mluvil o tom hobby závodu. Jasně, užil jsem si to, no. Dal jsem si teda svoji trasu, trošku delší, nechtít. Vyčistím si hlavu tady tím, ale mě to baví, jakože od malička jezdím takhle sportu, takže je to takový koníček celoživotní. Tak hraju především s Citronem taky vlastně vystupuje i Tania, takže s tou hraju taky, jakože když vlastně tam má vlastně svoji kapelu, a potom ještě v projektu Bohemian Metal Rhapsody. Mě kluci oslovili právě na jednom koncertě, kdy jsme hráli s Taniou, že mě znají, že takhle jezdím na kole, jestli bych se nechtěl ptát jakože tváří tohohle závodu, tak jsem říkal, proč ne, no. Bome na to, půle dvě minuty, už jste měli na trati. Což tam se štosují lidi? Jste už tady všichni kategorie Extrém? Pro Extrém MTB závod jsme letos vymysleli opravdové peklo, které bylo jako záhul obědí na bajku, se musím přiznat. Jo? 22 km nahoru dolů přes Palkovické hůrky, sjezdy na hranice downhillu, traily, prostě stoupání prudké, určitě si tam užili a asi možná mé místy i mohli proklínat, bych se nedivil. Ale ve finále v cíli byli všichni spokojeni a ohlasy byly kladné, takže dobrý si myslím. Holky, tak jak jste připravené? My jsme určitě připravené skvěle. Skvěle. Já bych řekl první nejdůležitější člověk Rock Bike Festu, jako ona skromně říká, že druhý, ale Míša udělala obrovskou práci v přípravách a v propagaci a ve všem, takže za to jí patří velký dík a já jsem velice rád, že jsem v ní našel takovou oporu. Tak já mám ráda tuhle muziku, takže asi proto. To by do Míši hodně lidí neřeklo, ona poslouchá hodně tvrdou muziku. Poslouchám od jak živa. Jo, jakože stupňovalo se to, ta tvrdost se stupňovala, ale prostě od jak živa to poslouchám. Ale zase neříkám, že poslouchám jenom tvrdou muziku, jo. Já mám prostě ráda i klasiku a toho Janáčka. No, když tady jste zmínili od Míši mámku Ivu, tak obrovský dík patří také jí, protože bez jejího úsilí a sehnání nějakých sponzorů, kteří nám na tento festiak přispěli nějakýma financemi, patří taky obrovský dík, ve všem nám vyšla vstříc, pomohla, potažmo celá obec Ukvaly, díky starostovi a vedení obce, že nám umožnila tady tohleto opět udělat, a doufám, že budeme dělat obci dobrou reklamu tady s tímhletím festivalem. A jinak další dík ještě kamarádům, kamarádkám, kteří nám tady v tomhletom pomáhají. Kdybych jej jmenoval, určitě by na někoho zapomněl, protože jich bylo dost. Ale jako jsou to v podstatě pořád stejní lidi, takže kdo je viděl loni, viděl je letos i předloni. A za to jim patří obrovský dík, protože to s náma dělají pro radost a neptají se, co za to. A opravdu jsou to srdcaři a my jim moc děkujeme. Art. Kategorie předžáci odstartovala. Poprosím, abyste dodržovali pravidla a nechodili na trať, protože budou závodníci projíždět ve vysoké rychlosti kolem startu, takže dávejte pozor a nechoďte do trati. Děkuji.